Sponzorovaná společností Agrovenkov byla odstartována, takže celkem 9 účastníků na trati dlouhé 3400 metrů má před sebou první proutěnou překážku. My už vidíme koně absolvovat překážky v reálu. Ve vedení favoritka Westernerka s žokejem Sertašem Ferhanovem, na druhé pozici je to Silverstein a třetí Focola Village. Následuje Vice Ruler, na bariéře to Rumba, Cosplay ve středu pole, dále potom Maková panenka, pole uzavírá Phil Conductor. Oni mají za sebou další proutěnou překážku, všichni naprosto bez problémů, Westernerka s náskokem zhruba jedné, možná jedné a půl délky před Silverstein a na třetí pozici se druhou stopou posouvá Vice Ruler. Maková panenka se posunula blíže k té vedoucí čtveřici, kterou ještě doplňuje Focola Village. Godfrey ve středu pole, dále Rumba, Phil Conductor a pole uzavírá Manolo. Koni nám poprvé zatočili do prostoru cílové roviny, mají před sebou ještě zhruba 2400 metrů, takže zhruba kilometr za sebou a čeledostů je Westernerka ze stáje za Staré Hradiště s žokem Sertašem Ferhanovem. Na druhé pozici zvávají Silverstein a Vice Ruler. Dále Focola Village, Maková panenka, Godfrey a Rumba. Je to hodně vyrovnané. Phil Conductor mírně ztrácí Manolo na tu hlavní skupinku, jsou to možná tři délky, takže koně mají před sebou necelý jeden okruh, do kterého pole 9 koní zavádí doposud vedoucí kůň Westernerka s žokem Sertašem Ferhanovem. Na druhé pozici je v této fázi dostihu stále Silverstein. Následuje Vice Ruler, Focola Village a na pátém místě Godfrey. Dále Rumba, Maková panenka, Phil Conductor se posunul do té hlavní skupinky, blíže k vedoucí pětici. A pak Manolo stále ztrácí zhruba 2-3 délky. Koně máme za lesíkem, tempo dostihu dává Westernerka, Silverstein na druhém místě, Focola Village, zemnějšku Maková panenka, ve třetí, čtvrté stopě i Vice Ruler, další proutěná překážka na začátku protilehlé rovinky, zatím všichni absolvují proutěné překážky naprosto suverénně, Westernerka na první pozici, Silverstein na druhém místě, ale potom Godfrey, Maková panenka, Vice Ruler a Focola Village. V pozici byl Conductor, Rumba a Manolo. Konci protilehlé rovinky ve vedení stále Westernerka, ale těsně na druhém místě je to Silverstein, který se v tuto chvíli posouvá na úroveň doposud vedoucí klisny Westernerky. Ta má zhruba půldélkový náskok, ale jakmile Sertaš Ferhanov cítil vedle sebe soupeře, tak opět se snaží získat určitý náskok a je stále na první pozici v sedle Westernerky. Na druhém místě to vypadá také hodně zajímavě mezi dvojicí Silverstein a třetím koněm, kterým je Vice Ruler. Koně zatočili do prostoru cílové roviny, poslední proutěná překážka. Westernerka, Vice Ruler a Silverstein, to je vedoucí trojice. Dále potom následuje Phil Conductor, ale tam to asi stačit nebude. Sledujme souboj o vedoucí pozici a vypadá to, že Silverstein má nejvíce sil, ale Westernerka se nevzdává stejně jako Vice Ruler, tak kdo to bude z této trojice? Silverstein nebo Westernerka? Westernerka možná půjde ještě do čela, tam to bylo hodně těsné. Silverstein a dále potom následovali Vice Ruler, Godfrey a Phil Conductor, Maková panenka, Focola Village, Manolo a Rumba. Dámy a pánové, viděli jsme dramatický doběh dnešního úvodního dostihu, ceny podporované společností Agrovenkov, proutěné překážky čtvrté kategorie na 3400 metrů. Viděli jsme těsný doběh mezi dvojicí koní s číslem 3 Westernerka a 2 Silverstein. Z mého pohledu neoficiálně nakonec Westernerka
pravděpodobně předstihla v těch posledních metrech Silver Seam. I když už se zdálo, že